DJs must get down. Radio Kiss Delta tě zve na střelnici. Žádný houpačky ale nevedem. My totiž nikoho houpat ani nechcem. Kiss Mix. Už tento pátek 24. října. Jablonec nad Nisou, klub Střelnice. DJ Jean-Luc, DJ Štěpo, DJ Jirka Vondra a DJ Momo. Bude se dupat a ty budeš u toho. Hvězdná sestava na dupanej večer. Vstupenky v soutěžích na Radio Kiss Delta a na Facebooku. Pátek 24. října. Jablonec nad Nisou, klub Střelnice. Kdo se bude flákat, dělá cíl.